Toto je klasická vietnamská svatební hostina v Praze. U vietnamských novomanželů se předpokládá, že takto velkou hostinu dřív či později uspořádají. Jinak, jako kdyby neměli svatbu vůbec. Ahoj a vítejte u dalšího videa a na webu sangu.eu. Jak jste viděli v předchozích snímcích, tak my jsme na vietnamské, tradiční vietnamské svatební hostině, kde bývá asi tak 600 až 1000 lidí. 600 až 1000 lidí? Tolik? No to je normální. Normální? No to je normální, jako oni si pozvou lidi ze svého širšího kruhu, přátelé na tržnici, a obchodní partneři, já nevím, příbuzný, kamarádi příbuzných, tak 600 lidí. Ale zajímavé je, že z těch 3/4 lidí nevystá a ženich nezná. A jak to? Já nevím, to je na straně rodičů, já to nevím. Ale hlavním úkolem, proč jsme si dovolili natočit toto video, je, abychom tam ukázali, jak to vlastně na takovéto vietnamské tradiční svatbě vypadá. A kdybyste byli pozváni, což pokládám, že se vám to jednou může potkat, a my teda jako jsme pozváni? Jo, jsme pozváni. Dobrý. No, a to je jedno, jako mezi 600 Vietnamců nikdo nerozezná, jestli jste pozváni nebo ne. Jsme všichni stejní, že? Jo, jsme všichni stejní. Tak, a kdybyste byli pozváni na takovou svatbu, tak vám chceme právě v tomto videu poradit. Jak přijít? Co jíst? Jak se zachovat, jak se seznámit s Vietnamcema a hlavně co od toho očekávat. A doufám, že se vám to video bude líbit. První rada. Vietnamci nejsou dochvilní, to už asi víme. Proto ani na svatby nechodí včas. Tato svatba měla začít v 19 hodin, jenže sál se naplnil až po 20. hodině. Teprve potom přichází novomanželé. Druhá rada. Počítejte s tím, že na vietnamské svatební hostině budete jíst a pochutnávat spousty specialit. Asi tak 10 druhů jídel, které se podávají postupně. Proto doporučuji nenaplnit žaludek hned a vyčkat si, až přinese číšník další specialitu. Třetí rada. Nechte střevíce doma, totiž na vietnamské svatbě se netancuje. Pouze sedíte na místě, po celou dobu pojídáte a posloucháte vietnamské karaoke. Čtvrtá rada. Udělejte co nejvíc selfie a zapojte do toho i lidi u vašeho stolu. Pátá rada. Nesedávejte na místě a běžte se projít. Najdete tu krásně vytištěné svatební album, známé tváře a známých lidí, nebo třeba i malou faninku. Šestá rada. Pokud vidíte, že ženich a nevěsta jdou postupně mezi hosty na přípitek, to znamená, že chtějí osobně poděkovat za váš účast a také, že se hostina chýlí ke konci. Takže vietnamská hostina obvykle trvá od 8 večer do 10. A poslední rada. Hej Sangu. Co je? A kde máš dárek? Jaký dárek? No, přece když jdeš na svatbu, tak musíš mít dárek, ne? Ne, Vietnamci na svatební hostinu nenosej dárek, oni si nedávají dárky. A jak to? No, bych věděl. Oni spíš přispívají na peníze na tu hostinu, což mi taky. Já vlastně tady mám tu obálku. Do téhle obálky strčíš peníze a strčíš do ty krabice, jakoby ve tvaru srdíčka, až to všechno jakoby skoro skončí, tak tam dáš a daruš to. Takže skoro na konci, jak nebo manželům, no. Takže jak budeš odcházet, tak si to dáš do toho. No jasně. Jako dárky se nedává, jako kdybyste byli Češi a dáváte jakoby dárky, tak to nevadí, oni to přijmou, ale Vietnamci většinou dávají obálky a já nevím. A kolik se tak dává? No tak vzhledem k tomu, že je to v Praze a je to v luxusní restauraci, tak asi za každého člověka dospělého 1000. Takže za nás by měl 2000, jo? Bohužel.
ale přeju jim to. Přeju jim to a chci jim přispívat na tu svatbu, protože já vím, že ta hostina je velmi drahá. Jako. A dárky, protože já je jakoby hodně neznám, tak nevím, co bych mohl koupit k dárku. Jako ty, ty ani nevíš, jako, co koupit mámě dárek, čo? Tak natož lidem, co neznáš. Jasně.